Počty studentů se specifickými potřebami na vysokých školách rok od roku stoupají. U nás bylo v roce 2010 registrovaných 32 studentů a v roce 2022 to je již 179. Čím to je a s jakými handicapy se vlastně můžeme na vysoké škole setkat, vám představíme v sérii krátkých rozhovorů se studenty Ostravské univerzity a s odborníkem z Centra Pyramidy. Mé jméno je Hedvika a studuji na Fakultě sociálních studií a dnes se budeme věnovat specifickým poruchám učení. Z celkových 179 studentů v Pyramidě je nejvíce právě se specifickými poruchami učení. Je jich dohromady 67. Když jsem se připravovala na tento rozhovor, tak mě překvapilo, že jsou stále předsudky o tom, že lidé se specifickými poruchami učení nepatří na vysoké školy. Přitom jsem našla informace o tom, že spousta vědců, jako například Einstein nebo Edison, měli tyto poruchy. Do této kategorie se řadí například dyslexie, kterou má například i Tom Cruise nebo Jennifer Aniston. A jak jsou úspěšní. A mě zajímá, co vše se k těmto poruchám řadí. Proto jsem si dnes pozvala paní doktorku Kovářovou z Centra Pyramida, dobrý den. Dobrý. A Katku, ahoj. Ahoj. Která studovala pedagogickou fakultu, obor speciální pedagogiku a nyní pracuje jako speciální pedagog na základní škole. Na začátek mohla byste nám, paní doktorko, stručně vysvětlit, co jsou specifické poruchy učení a co vše se zde řadí? Specifické poruchy učení jsou různorodou skupinou poruch, které se projevují zejména v oblasti čtení, psaní a počítání. Ve většině případů jsou diagnostikovány již u dětí školního věku, kde se tyto problémy začínají projevovat nejmarkantněji. Je to opravdu široká skupina, proto specifické poruchy učení jsou rozděleny do určitých typů. Nejčastějším, nejznámějším typem je dyslexie, což je porucha, která se projevuje primárně ve čtení. Je to hodně zjednodušeno, ale jenom pro takové základní pochopení. Potom je to dysgrafie, což je porucha psaní, dysortografie, porucha pravopisu, dyskalkulie, porucha matematických schopností, dyspraxie, porucha takových těch manuálních činností, ale také porucha plánování činností. No a pak máme takové dva specifické typy, což je dyspraxie a dysmuzie. Dyspraxie je porucha výtvarných činností, dysmuzie je porucha hudebních činností. To asi tolik ve zkratce. Důležité k tomu považuji říci, že jedinci se specifickými poruchami učení nemají snížený intelekt. To znamená, že není problém, abychom se s nimi setkávali i na vysokých školách. Super. Tak teď, Katko, teda na tebe, jakou specifickou poruchu učení máš ty? Mohla bys mi to popsat tak laicky, abych to pochopila já? Takže mi byla diagnostikovaná dyslexie, tedy porucha čtení, dysgrafie, dysortografie, porucha jemné a hrubé motoriky a porucha soustředění. Ještě mám poruchu rytmu, vnímání rytmu. A od kdy máš diagnostikované tyto poruchy? Poruchy učení v podstatě mě provází celý můj život od nejranějšího věku, ale diagnostikovaná jsem byla poměrně pozdě, až teda v 16 letech. Teď bych se zeptala teda na školu, jaký byl přechod ze střední školy na vysokou školu. Nebo jsou nějaké rozdíly v modifikaci? Rozdíly pro mě ani tak nebyly, protože já když jsem když mi byly ty poruchy diagnostikovány, bylo to v 16, bylo to na střední škole. Já jsem tam nežádala o žádné úpravy u studia. Nicméně, když jsem nastoupila na vysokou školu, tak bylo to potom, co už jsem pracovala, studovala jsem dálkově. A měla jsem to tak, protože jsem se hrozně bála, že nezvládnu studium, takže jsem šla studovat na rok jako na zkoušku pro sebe, s tím, že když zvládnu studium, tak potom můžu jít studovat vysokou školu. Tak když jsem se hlásila, tak já jsem nikomu neřekla teda, že jsem dyslektička, já jsem to tajila. Snažila jsem se to tajit. Bylo to na dálkovém studiu, kde jsem začala teda narážet na různé problémy ve zvládání toho kvanta textu, udělat si zápisy z přednášek. A tam jsem pořád ještě nežádala o žádné úpravy u toho studia.
Později, už když jsem chtěla studovat magisterské studium, tak tam už jsem úpravy potřebovala, protože ta náročnost byla daleko vyšší, takže jsem potřebovala, aby se mi navýšil čas, takže více času. Když jsem žádala o úpravu u přijímacího řízení, tak jsem kontaktovala Centrum Pyramida, kde jsem vlastně v přihlášce vyplnila, že mám speciální vzdělávací potřeby. Oni mě teda okamžitě kontaktovali, já jsem doložila doporučení z poradny a na to mi upravili přijímací řízení, a to tak, že jsem ho psala v klidném prostředí, měla jsem dostatek času a tohle mi vlastně pomohlo nejvíce. A stejně tak to bylo i u státnic, kdy pro mě největší pomocí byl dostatek času, že jsem měla neomezený čas, v podstatě teoreticky, a k tomu jsem ještě měla opravdu klidné prostředí, že jsem měla dostatek času na to, aby jsem se mohla začít soustředit a pracovat s tím tak, jak jsem potřebovala. Protože mě ještě s poruchou soustředění rozptýlí úplně všechno, co je okolo, a trvá mi to chviličku déle. Tak tím bych navázala, proč jste si vybrala obor, který jste teda studovala? Já jsem vždycky chtěla být speciální pedagog. Měla jste v tom jasno už od začátku? Měla jsem to jasno už od začátku, vlastně od 16 let, kdy jsem se setkala poprvé se speciální pedagogikou a věděla jsem, že to je obor, kterému se chci dále věnovat. Takže jsem měla úplně jasnou volbu a byl to takový můj největší životní sen vystudovat speciální pedagogiku. Dále u ostatních studentů jsem se vždycky na začátku ptala, jak mám s nimi komunikovat, ale vidím, že u vás komunikují úplně normálně. Já bych se možná doplnila, že u dyslektiků je velice důležité ujistit si, že vám vždycky rozuměli. Protože dyslektici, oni, doptávat se asi úplně ne, ale dyslektici, oni vám mnohdy nerozumí, oni se tváří, že vám rozumí, ale tu informaci úplně nezachytili. Takže on třeba i u dětí to mám moc zkoušeno, takže oklikou se doptávat, jestli rozuměli, jestli ví a jestli skutečně odpovídají na to se ptáte, protože mnohdy to tak není. Tak to může být takové doporučení pro vyučující. Tak a jaké používáte pomůcky, ať už v běžném životě, nebo například se žáky v práci? Co nejvíce teda používám, tak je samozřejmě počítač na psaní, na texty. Používám automatické opravy, co je pro mě úplně nejúžasnější pomůckou právě pro problémy v organizaci času, kde dyslexie taky zasahuje, tak je to Google kalendář. Opravdu mít takto přehledně sestavené, protože jak byly klasické papírové kalendáře, úplně mi to nevyhovovalo. Tady si to můžu všechno dělat barevně, takže tato pomůcka je pro mě jako dyslektika úplně fantastická. Musela jsem se naučit vlastně pracovat systematicky, krokovat, třídit si priority, sestavit si vlastně takový systém priorit pro mě, ať je to v práci, vlastně všechno zvládám, protože u dyslexie je často takový chaos, zmatek ve věcech. Pak jsou to různé boxy, kam si ukládám věci, abych viděla, kde to mám, abych to našla. A to se mi osvědčilo nejvíce u dětí, se kterými pracuji jako speciální pedagog, tak jsou to různé hry, se kterými pracujeme, které je rozvíjejí jejich kreativitu, plánování, interakci ve skupině. Takže opravdu nejvíce a nejraději používám pro svoji práci různé hry. Tak a co pro vás bylo při studiu nejtěžší? Bylo to i to, že jste musela vysvětlovat, že máte, když to tak řeknu, že máte na to studovat tu vysokou školu. Setkala jste se třeba s nějakými předsudky? Já teda můžu říct, že na univerzitě jsem se nesetkala s žádnými předsudky. Naopak to přijetí bylo úplně úžasné. Já jsem teda nikdy nemusela nic vysvětlovat. A pedagogové, když jsem třeba řekla, že jsem dyslektik, tak to brali, ať již to byly z jiných kateder, z jiných oborů a vyučovali nás, tak to brali zcela prostě přirozeně, bez problémů. Ale samozřejmě, co pro mě bylo nejtěžší pro mě bylo překonat strach, hroznou obavu z toho selhání, že selžu. Takže ten strach. Dál z těch předmětů, co pro mě bylo velmi těžké, tak byla to angličtina, cizí jazyk. S tím jako dyslektička bojují neustále, takže na to se na magisterském studiu vázala anatomie, matematika, jako dyskalkulik, protože když jste dyslektik, tak máte problémy se čtením, takže i v matematice špatně čtete. Takže to bylo nejtěžší, ale já jsem opravdu narazila na velice chápavý přístup všech pedagogů
A já jsem to samozřejmě brala tak, že když jsem šla za pedagogem a požádala jsem, že třeba potřebuju více času při zkoušce, a řekla jsem, že jsem dyslektik, takže jsem si potom i nedovolila přijít nepřipravená, protože když už se někomu osobně ukážete, požádáte ho o ten jeho čas, tak jsem dbala o to, ať přijdu a jsem připravená a neplýtvám vlastně ničím časem. Takže přístup pedagogů byl úplně úžasný na fakultě pro mě. Takže by se dalo říct, že vám pomáhali během celého studia? Ano, během celého studia. Mě by zajímalo, teda doktorko Kovářová, zda se může stát, že se na vysokou školu dostane student, který nemá diagnostikované specifické poruchy učení. Můžeme u něj nějak přijít na to, jestli má právě specifické poruchy učení? To znamená, přijde student, který nemá diagnostikované, přesto jeho projevy tomu napovídají. Tak jak jsem na začátku říkala, specifické poruchy učení bývají nejčastěji diagnostikovány již na prvním stupni. Tam je opravdu tam jsou nejmarkantnější projevy těch specifických poruch učení. Nicméně se může stát, že je dítě, které například svou inteligencí zvládá ty projevy určitým způsobem maskovat. Takže a v případě, že má ještě chápající učitele a takové prostředí, které mu napomáhá, takže to prostě zvládne a ty největší problémy nastanou až na vysoké škole, kde jsou teda kvanta učiva a on to musí nějakým způsobem zvládnout. Se specifickými poruchami učení, jak již tady Katka říkala, souvisí i problémy v plánování a s tím mají ti studenti největší problém potom. A když se vrátím teda k té vaší otázce, tak specifické poruchy učení můžeme diagnostikovat v podstatě v každém věku. Na základní škole, na střední škole, na vysoké škole i potom jakoby v dospělosti, když už člověk není žádným studentem. U těch studentů vysoké školy existuje diagnostická baterie, která se nazývá DIS-test. Je tedy k dispozici asi 5-6 let a díky této baterii tedy můžeme celkem jako objektivně posoudit problémy, které tedy můžeme nazývat specifickými poruchami učení. Děkuji. Tak Katko, ještě bych se zeptala na nějaké plány do budoucna. Moje plány do budoucna? Takže mým největším takovým plánem bylo... Nějaké sny, asi nějaké sny. Už pracuješ tak na... No, vzhledem k tomu, že mé dcery, mám 2 dcery, které jsou taky děti s výzvou, tak jak říkám, dětem se specifickými poruchami učení, a jsou taky DIS, tak by jsem chtěla vlastně pomoct jim i provést tím jejich vzdělávání, tak, aby se jim prostě dařilo, aby vzdělávání pro ně nebylo na začátku třeba tak náročné, jak pro mě. Takže to je asi můj takový největší plán, největší sen, opravdu pomoct mým dcerám, mým dětem, aby se jim to prostě podařilo a aby nemuseli překonat třeba takovou hromadu překážek, jakou jsem měla já. Paní doktorko, já bych se ještě zeptala, co teda nabízíme studentům se specifickými poruchami učení a jak jim můžeme pomoci. V průběhu jejich studia. Co nabízíme v průběhu studia. Ano. Já bych možná ještě zase se posunula o krok níž, to znamená už uchazečům. My už pro uchazeče, kteří tedy nějak posoudí, že by bylo vhodné se přiznat, že jsou uchazeči se specifickými poruchami učení, tak už tam nabízíme jakousi modifikaci přijímacího řízení, a to zejména z hlediska navýšení času. To ve většině případů uchazečům stačí, eventuálně nějaké samostatné prostředí v menší skupině těch uchazečů, kde konají přijímací zkoušky. V případě, že se tedy stanou studenty Ostravské univerzity, je tam určitý proces, který musí projít, a to je proces jakési registrace do centra Pyramida. Tím se stávají studentem se specifickými potřebami
A na základě funkční diagnostiky, která probíhá u každého studenta, protože každý student je jiný, v závislosti samozřejmě i na oboru, který studuje a tak dále, je jim určitým způsobem modifikováno studium. Já bych tady na tomto místě chtěla říct, že modifikace studia neznamená, že by měli nižší nároky, než mají ostatní studenti. Nároky, které jsou na ně kladené, jsou naprosto stejné, nicméně je upravena určitá forma. Co se týká úpravy té formy, asi největší procento studentů má navýšený čas. Navýšený čas na práci s textem, při zápočtech, zkouškách, to je takový standard. Ale mohou na druhou stranu využívat třeba i studijní asistenci, kdy mohou mít nějaké zápisy z přednášek nebo seminářů, mohou využívat počítače. V rámci počítačů mají i odečítače textu, to znamená, nemusí sami ten text číst, ale on jim to odečítá, protože někteří studenti mají stále velký problém se čtením a není to o tom, že by neuměli číst, potřebuje jenom více času a navíc je to pro ně velmi únavné. Jo, takže asi tady tímto způsobem. Samozřejmě, že nabádáme i vyučující k tomu, aby třeba studentům umožňovali přístup k jejím přednáškám. Přestože covidová doba sebou nesla mnoho špatného, tak si myslím, že na druhé straně je důležité z toho vybrat i to dobré. A i v současné době je hodně přednášek, které mají studenti natočené v Teamsech a tak dále, že se k ním mohou vracet. Jo, takže tady tímto způsobem. Takže když bych to shrnula, tak za vás je důležité už před nástupem nebo vlastně už před přijímačkami kontaktovat teda Centrum Pyramida, aby byla už nějaká modifikace u přijímaček. Potom, pokud se teda student dostane na vysokou školu, tak se zaregistruje a vy už mu se vším pomůžete. Pak už je takový ten proces. Už je teda pod vámi. Určitě doporučuji i teda kontaktovat už centrum před vstupem na vysokou školu nebo před podáním přihlášky, protože to je důležité i potom, aby si vybral správný obor a tak dále. Možná ještě doplňte do toho, že co mám třeba děti, potom i mladé lidi, tak oni mnohdy právě mají strašnou obavu a jsou překvapení, protože se úplně neví, že se nabízejí tyto služby. A tak říkáte jim to, šířit to mezi ně, protože oni se opravdu bojí, že nezvládnou, že selžou a v momentě, kdy to vstoupí ta pyramida a opravdu jim prostě pomůže to nastavit, to přijímací řízení, tak jim se potom daří, jsou úspěšní a i se lépe cítí. Jsou zase skupiny studentů nebo jsou i jednotlivci, kteří si říkají, já už to zvládnu na té vysoké škole, já už nechci být někde zaevidovaný, mít nějakou nálepku a nějakou dobu se jim to daří. Ale čím víc třeba té látky je a toho učiva, tak potom mohou začít selhávat. Takže je jako důležité, aby se s něma o tom hovořilo. Je to vždycky ale to rozhodnutí na nich. Já jsem taky tak měla, já jsem vlastně, když jsem nastoupila, tak já jsem nebyla schopná zvládnout vlastně ty kvanta, právě to plánování a já jsem v té době o Centru Pyramida až tolik nevěděla. A já jsem tenkrát, když jsem měla psat bakalářskou práci, tak jsem se dostala k paní doktorce Svěrkošové, která přesně věděla během prvních pár minut, s čím se potýkám. A pomohla mi vlastně provést tady tím studiem a ten kontakt potom na tu pyramidu, to už byl jenom následný krok. A oni skutečně mě kontaktovali, ale nechali to na mě. Jestli chci pomoct, jak chci pomoct, co pro mě můžou udělat, ale neustále tady vlastně byli za mnou a oni mě kdyby tak mě jistili a drželi mě. A bylo to velice jako takové příjemné prostě vidět, že už najednou na tom nejsem sama a že tady je někdo, kdo v případě, že nebudu zvládat, tak je připraven mě provést. A skutečně tak fungovalo. Jo, takže byste také doporučila vlastně studentům, uchazečům, aby už na začátku se nebáli teda Centrum Pyramida kontaktovat a opravdu s tím pracovat už od začátku, i když vy jste to zvládla až do konce bakaláře skoro. Hrozně jsem se teda bála a hlavně byla to i věc, za kterou jsem se styděla, když jsem dys. A musela jsem si to vlastně zpracovat já, musela jsem přestat brát tu dyslexii jako nějakou výmluvu nebo něco, co mě stavuje zpátky. A až potom jsem byla vlastně připravena, tak jsem kontaktovala pyramidu a
Pomohli mi. Tak to je fajn. Tak Katko, mohla bys mi popsat nějakou historku s vyučujícími nebo spolužáky, ať už vtipnou, tak i třeba jaká situace vás zamrzela a nejlépe obě tyto zkušenosti. No, dyslexie velmi, velmi obohacuje můj život a život mému okolí. A protože dyslexie skutečně nesouvisí jenom se čtením, psaním a počítáním, ale zasahuje i do jiných oblastí právě třeba toho plánování a toho, že občas něco špatně přečtu, vezmu si špatnou informaci nebo nedočtu. A tady se vrátím do dob svého studia, když jsem poznala paní doktorku Svěrkošovou, tak paní doktorka Svěrkošová mě požádala, jestli by se mi nepřišla pomoct na konferenci. Protože jsem v té době už vlastně pracovala, měla jsem v té době papírový diář, jak tady už zaznělo. Takže jsem si poznačila datum, všechno jsem si prostě nachystala, naplánovala, připravila a přišla jsem na konferenci. Tak jsem stála, byla jsem tady dole na Mlýnské a čekala jsem ve stanovený čas v 8:30, že mě přijdou vyzvednout, ale nikdo nepřišel. Bylo 9 hodin, stále nikdo nepřišel, takže jsem byla nervózní, protože lidi nechodili. Tak jsem se doptávala a zjistila jsem, že jsem na konferenci přišla vlastně o den později, protože jsem přehodila čísla, došlo k té záměně, špatně jsem si to poznačila, a hrozně jsem se za to styděla, volala jsem paní doktorce, strašně jsem se prostě omlouvala, ale ona teda naštěstí s tím, že se zabývala poruchami učení, takže věděla, jak na tom jsem, takže z toho vznikla taková jako úsměvná historka, ale to, že nikam chodím o hodinu dřív nebo o hodinu později, to se mi stává poměrně často. Občas díky tomu působím roztržitě tím, jak mám horší prostě plánování, působím chaoticky, takže těch vtipných historek je opravdu celá řada. Když přijdu třeba na školení, já jsem tam většinou mezi prvními o 2 hodiny dřív, tak čekám. Nebo nastoupím do špatné tramvaje, jdu opačným směrem, protože prostorová orientace, 2 a 8, špatně to přečtu, takže jdu někam úplně jinam. Teď to mě k tomu ještě teda napadá otázka. Jak to teda vnímá okolí tady tohle? Jsou už na to u vás zvyklí, teda jako lidi, co vás znají, asi pravděpodobně. Ale jestli se tomu taky takhle zasmějou jako vy? Ano, občas to dáváme jako vtipnou historku, protože i já mám ve svém okolí další dyslektiky, takže si měníme historky, co se nám stalo, co se nám zase přihodilo s tím naším dys. V každé té etapě toho života je to prostě jiné. Třeba i u dětí, když máte s nimi zvládnout nějaké kroužky, když s nimi máte péct a špatně odvážíte. Mám kolem sebe fajn lidi, mám kolem sebe kolegyně, které mi pomáhají, ale samozřejmě i já se potýkám s tím, že když někam přijdu a začnu psát, musím něco vyplnit rukou, tak lidi vlastně koukají, co to za písmo je, protože se to hemží pravopisnými chybami. Když mám se třeba e-maily, je to plné chyb, takže mám kolem sebe kolegyně, které ví, za kterými zajdu, takže mi to pomůžou upravit tak, aby to vlastně odpovídalo. A ještě nějakou tu historku nebo situaci, kdy vás něco zamrzelo? Tak občas, když si myslím, že už to mám dobře zpracované, ale občas mě třeba zamrzí to, že někdy ta reakce toho okolí, kdy na to nejste úplně připraveni, opravdu jako zazní, že řeší to, že prostě jako jak píšete, že jste někde udělala nějakou chybu. Na poště se mi třeba stalo, když jsem se podepisovala, že pošťačka říkala, fuj, takový hnusný podpis. Takže na to třeba prostě narážím, nebo když mám někde něco vyplnit, tak ale není to až tak časté, ale hlavně tím, jak si to zpracujete, jak to opravdu neberete jako něco, co by vás limitovalo, tak s tím nemáte problém, prostě mávnete nad tím rukou a jdete dál. Tak už se blížíme pomalu ke konci, takže bych úplně na závěr tak nějak shrnula, teda od obou bych chtěla, abyste shrnuli, co je teda to nejdůležitější, co by si měli vyučující i studenti, uchazeči z tady toho našeho dnešního rozhovoru vzít. Co by si měli vzít? Asi každá skupina něco jiného. Uchazeči by si měli sami uvědomit, zda potřebují modifikaci, zda ji využijí, zda se chtějí přiznat k tomu, že jsou studenti se specifickými poruchami učení. Studenti by potom měli pracovat sami na sobě. Není to jenom o tom, že my je jistíme a dáváme jim nějakou podporu, ale měli by na sobě pracovat a
nastavit si určité strategie učení, které jsou pro ně vhodné. Jo, takže není to jenom o tom, že je my jistíme, my jim pomáháme, ale oni na sobě taky pracují. Důležité je také, aby se za to nestyděli, aby komunikovali s vyučujícími, aby s vyučujícími komunikovali včas, aby ten vyučující věděl, jakého studenta v té skupině má. A myslím si, že když se to dá všechno dohromady, tak to bude fungovat. No a pro ty vyučující, aby byli empatičtí, aby byli vstřícní a aby se snažili těm studentům pomoci. Znovu zdůrazňuji, ne za cenu snížení nároku. Za mě teda skutečně nebrat dyslexii jako výmluvu. Opravdu dyslektik musí 3krát tolik pracovat. Nemůže se jim úplně ubírat a musí zvládnout prostě běžné ty nároky, tak jak jsou pro ostatní. A děti, my dyslektici myslíme jinak, takže někdy to může být s námi takové složitější, proto od vyučujících je opravdu třeba takového toho laskavého, chápavého přístupu, ale od nás je přesně právě to neustále na sobě pracovat, komunikovat s vyučujícím a to je asi to nejdůležitější. A ta práce na sobě neustála. Dobře, tak děkuji za pěkné shrnutí na závěr. Já bych chtěla poděkovat za příjemný rozhovor a chtěla bych teda jenom připomenout, že Centrum Pyramida tady není nejenom pro studenty se specifickými potřebami, ale také tady pro vyučující a pro spolužáky. Takže pokud budete potřebovat, neváhejte se na Centrum Pyramida obrátit.